dalšího ASMR videa. Tentokrát je to videjko zaměřené na tahání zvuku z této šperkovnice. Moc se mi líbí videa podobného typu, jako tahání zvuku z mikrofonu a podobně. Zatím v ní nic moc nemám. Dostala jsem ji celkem nedávno. A spíš se zatím rozmýšlím, co tam dám, protože já moc šperky nenosím. A když už, tak je mám tak jako na různých místech.
ještě tu mám poslední dva zvuky. Takže... Ještě si poradíme na poslední šperkovnici. Ten zvuk se mi strašně líbí.